Dneska tady už z Minecraftu. Dneska tady máme lidi reálný restaurant simulátor. Vím, že jsme nedávno hráli nějaký restaurant simulátor, ale tohle je reálný restaurant simulátor, protože v této hře reálně prostě budeme muset být v restauraci a budeme tam prostě muset i vařit pro nějaký určitý lidi a budeme muset i upgradeovat různé věci, aby nám to vydělávalo víc peněz a podobně. Jsem na to strašně zvědavý, jak to bude vypadat, protože tu mapu jsem úplně totálně random našel, úplně totálně náhodou. A strašně se mi zalíbil ten její koncept, takže jsem na to hodně zvědavý. Pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba řekněme 800 lajků, natočíme z tohohle další díl a jdem se to teda vrhnout. Takže máme tady samozřejmě napsaný game mode, že máme kariéru, objektiv tady máme, že máme dostat, získat nebo upgradeovat naše nějaký ty potraviny nebo co to a máme získat 5 hvězdiček dohromady prostě, aby jsme byli ta nejlepší restaurace, prostě chápeme se. No ok, takže jdeme se to asi, se to nějak vydat, tady musíme vlézt do tohohle autobusu, aby nám začala hra a hned nás to teda portne někam do té naší restaurace, takže jdeme se do toho vrhnout, i když počkat. Dobrý, v pohodě. Já jsem chtěl udělat ještě jednu věc, že my si dokonce můžeme nastavit barvu naší restaurace. Já jsem si tam chtěl nastavit červenou, protože jsem nevěděl, jakou máme barvu, jo. Ale OK, tak mělo by to být jako nastavený, takže jdeme konečně teda do té restaurace, jo. Pardon, omlouvám se, že jsem to takhle zdržoval, ale teď to bude parádní, takže jdeme na to. Jdeme na to, už sám to tady otevřel a tady můžeme si všimnout, tohoto je naše restaurace. Oh, career mode, unlock stars by upgrading resources, parádička. Ok, máme takovýhle pickaxe, který můžeme ničit úplně všechno možný. Tady zároveň teda máme teda naší restauraci a máme tady dokonce i ukázat, kolik jsme to už i obsloužili. A tam nám už jde náš první zákazník. Dobrý den, pane. Co byste chtěl? Chtěl byste mrkvičku, jasně. Tam už jde další, ty kráso. Ajaj, počkej, takže můžeme nabídnout jenom mrkev. Můžeme nabízet jenom mrkev, dobře, no tak tohle to bude celkem zajímavý. Kam šel ten další? No, ani nevím, kam šel ten byl, že další. Kde můžeme získat teda tu mrkev? Fire Aspect, Push for Omni Harvester, jo, počkej, to jsme získali se znova. Dobře, musíme jít asi podle mě tady sem dozadu. Tady můžeme potom unlockovat nějaký třeba různý další věci, jako například, že jo, brambory, tady máme pumpkiny, tady máme wheat a no všechno možný. Takže tady máme teda karotky, not enough money, počkej, já potřebuju, jo, tyto z toho teda vezmem, jasně, tak asi vezmeme teda mrkev a můžeme jí teda dát, ne, nestínul jsem ho, počkej, na, nice, dá se mu teda mrkev, jo pozor, tady dole má bar, jak dlouho tady ten cápek bude čekat, chápu, dobře, takže teďko jsem mu to dal. Jasně, takže chápu to dobře, prostě my musíme prostě co nejrychleji ho obsloužit a čím rychleji ho obsloužíme, tím získáme víc peněz. Takže peníze se nám ukazují tady dole na Xbaru, máme momentálně teďko $15, takže o, what the fuck, vážně vracej misky s jídlem, to si děláš legraci, ne? Tady další miska s jídlem, to si ne, to ne, to si děláš legraci, ne? Že takhle to je udělat, že fakt není na féra, budou vracet misky s jídlem. Bože, to je kravina, ok, tady máme dokonce, že si můžete upgradeovat další teda potom nějaký upgradey, to si potom asi někdy upgradenem, až budeme mít teda více peněz, protože na začátek teda to je takový, že fakt musíme si tady ušetřit nějaký ty peníze na začátek, aby jsme mohli zase samozřejmě upgradeovat. Tady můžeme teda za $20 si to upgradenout, aby se nám teda rychleji tady dělali mrkve, takže teoreticky to můžeme upgradenout a získal jsem teda, jo, nějaký tier 2 na těch, na mrkvích, paráda. Zatím teda ale furt stále jenom prodáváme mrkve, což je celkem takový jako naprd, chtělo by to, aby jsme začali prodávat i něco jiného, což bude možná chviličku jako ještě trvat, ale jakmile získáme nějaký určitý počet peněz, tak za chvilku se nám samozřejmě tady určitě něco odemkne, hele, 22, potřebujeme minimálně 25, myslím, že aby jsme teda mohli si něco koupit, třeba tady ty brambory nebo pumpkiny si můžeme koupit za 25, takže to by bylo celkem fajn, hele, 25 máme, tak si koupíme teda ty brambory, takže díky, máme brambory, parádička. Získali jsme jich 8 z toho, dobře, já si rovnou tady takhle zase naschromážním i mrkev. Ať to máme, ty se tady docela vzadu z toho, ale odemyká hodně. Dokonce i tady máte slepice potom. Wow, hej, tady to bude ještě hodně, kolik tady budeme teda upgradeovat, ty kráso. Počkej, ale on chce pečenou. On chce pečenou bramboru, ty kráso, ne že syrovou. No tak to je, počkej, to bude trošičku jako ještě oříšek. Protože
ty brambory se pečou celkem dlouho, jako. Šup, pečená brambora, komu to dáme? Dáme to tady tomu, protože mi dá víc peněz. Ok, chceš jenom mrkev, na tady máš mrkvičku. Ok, jedna pečená brambora pro tebe, díky kámo, že jsi se stavil. No, vypadá to jako docela zajímavě, ty krásu. A fakt si to musíme na Fera potom víc a víc upgradeovat, protože ty brambory prostě třeba se tady dělají celkem pomalu. Třeba 48 sekund se teďko momentálně dělají brambory, jo. Což je na Fera docela dost pomalý, teda bych se přiznal. Šup, tady máš, jo, to jsem ti dal. Dobrý, tohoto máš taky tady. Tady, čau, dobrý, dáme tady další brambory, ať se mi to zase vypejká. To sem dáme taky, vezmeme si ty brambory vypečený, super. Tady chce jenom vypečenou bramboru, dobře. Kolik máme? 46 coinů už máme, takže to bychom si teoreticky mohli koupit teda pumpkin, který už teda můžeme taky teď minovat, šup. Ale z toho teda dostáváme jenom jeden pumpkin, takže to bude trošičku delší, na trochu déle s tím pumpkinem, takže to bude ještě celkem zajímavý. Tohle to mi taky dám peníze, no teda ty mi dej peníze, to jsem chtěl říct. Ne, že já budu někomu dávat peníze, to ne, ty krázo. Takhle to nefunguje. Hele, další brambory, šup. Dej mi je, díky moc. A rovnou je teďko půjdeme zase opéct. Tak, ještě akorát jenom zařídíme tady tohleto, dobrý. Tak, brambory, šup, už tam jsou. Tohoto mi dej, pečenou bramboru. Zatím teda teďko, a tady máme nějakšího. Co chtěl říct, že nikoho nevidím, což je celkem dobře. Tady další mrkev si vezmem. Co bychom si mohli koupit? Máme teďko teda 67 coinů. Můžeme koupit možná wheat, ten bychom si možná koupili, nevím k čemu mě teda wheat bude. Uvidíme ještě, jak to dál jako bude, ale. No jasně, vlastně můžeme si to dělat ten chleba, že jo, chápu. Takže beetroot možná bychom si mohli koupit, proč ne? Toho máme taky docela dost. Teďko z toho, to je docela fajn. A melouny si můžeme koupit za 10, takže melouny rovnou můžeme vymajnovat, parádička. Ty krásu, tady to docela máme teďko dost, abych se přiznal. Takže tohoto mi taky dej. Já si to možná vždycky takhle prostě nahromadím a pak to budeme prostě někde stakovat, protože takhle aspoň budeme vydělávat daleko víc. Třeba například teďko já potřebuji už ten chleba a já ho nemám, že jo. Tady dávám si chleba. Ty chceš mrkev a mrkev s bramborou, návím si to. Tak, tohoto mi dej, brambory dáme asi sem a už se nám to zase dělá. Tak, tohoto si vem. Počkáme si teďko na dalšího zákazníka, už se zase další jde. Dobře, dobrý den, co by se si dal? Jo, ty chceš meloun a chceš obilí, abych ti tady sebral, jo? Takže to mi dej. A uděláme ti chleba. Speciálně pro tebe chlebíček. Tady to máš. Tato chce bramboru a mrkev, easy, a tady tenhle ten chce meloun, dobrý. Hele, myslím, že má Féra mě to baví celkem, jakože prostě musíte se fakt starat o ty zákazníky, že to není o tom, že tady jako jen tak něco dáte a on to dělá samo. Jo, je to docela jako zajímavý, abych se přiznal. Mohli bychom si upgradeovat něco, třeba za pátě si upgradeneme pumpkin, aby se nám rychleji tady dělal. Přemýšlím, že bychom se spíš měli asi upgradeout třeba to obilí. Protože to obilí je celkem jako docela dost pomalý, abych se přiznal, čumím na to, ty krásu jak svině. Je to fakt pomalý, hele, beetroot si seberem. Pojď, dej mi ho, díky. Tak, co, no třeba já teďko tady chleba dát nemůžu vůbec, jo, nejsem teďko tady chlebodárce. Je to špatný, dobře, hele, to teďko uděláme, že už můžu ten chleba dát. Můžu, dobrý, návem si ho, tady tohle chce beetrooty a ten taky chce beetrooty, paráda. Tak, kolik stojí třeba upgrade na ten wheat? 50. Jasně, tak si možná upgradeneme teda ten wheat, protože no, třeba teďko z toho samého důvodu, že jo? Hele, já potřebuji na misku, takže si vezmeme misku a uděláme z toho teda nějakou tu polívku, aby se přiznal, tak nevím, jak se dělají takhle tyhle ty polívky, jasně takhle. Takže tady máš polívku, aby si jako byl uspokojený, aspoň trošku. Všichni chtějí chleba, ty vole! Proč chtějí všichni chleba? Já nemůžu dělat chleba za 50, nemám páďo, hej? To je strašný. Tady to chce taky tyho polívku, takže počkej. Já nemám na to ani tu řepku. Hej, tak to je špatný. Takže to mi dej. Nebo řepku. Řepu. Takhle bych si to měl říct. Takže šup, to mi dej. Tady máš řepu. Dobrý, aspoň jsem ho trošičku obměkčil. Dej mi nějaký ty věci. OK. A dobrý, aspoň jeden chleba můžeme udělat, takže paráda. Aspoň něco, aspoň jednoho tady uspokojíme, takže aspoň nice. Uspokojil bych asi nejvíc tady tohohle, protože ten mi dá podle mě více peněz, takže asi tak. Dobrý, brambory, tohoto mi dej, další i vypečený brambory, parádička. Vy hoši se dostáte. Zákaz.
prostě máte dietu. Dobře, šup, řepu potřebujeme zase, tu taky tady nemám, do hajzlu. Potřebuji, aby se mi to dělalo rychlejc, protože oni potom odejdou a všichni chtějí jedno a to samý většinou, takže je to prostě jaký naprd. Bože můj, dobře, to taky se seberem, pumpkiny, ten pumpkin jsem si neměl upgradeovat, měl jsem si upgradeovat fakt ten vít, protože toto je pěkně naprd, tady další chce ty krásu zase chleba. Ok, ale toto už můžeme udělat, takže šup, 51 máme, takže si upgradeneme tady ten vít a rovnou ho seberem. Takže, za jak dlouho se teďko dělá, za 32 sekund, to už je lepší než 48 přece jenom. Takže tohle, chlebíček a meloun, dobrý, tenhle ten chce beetrooty, no tak to ještě bude zajímavé, jestli to stihnu, uvidíme. Dobře, máme na to úplně minimum času, takže to nestíhám, dobře, takže tady ten chce taky tu, já nemám ale zase tu řepu, do háje, to je pěkně na prd, protože to nemůžem udělat. Potřebujeme tu řepu upgradeovat, to je za páďo, taky za 50, to si děláš legraci, ale koukej na to menu, jo, to menu vypadá docela hustě. Ok, vezmeme si zase vít, pojď a uděláme si další chleba. Šup, chleba, je škoda, že se vám třeba to obilí automaticky neskládá, jako nebo skládá, že se vám automaticky nedá do inventáře, že když už prostě ho tam máte maximum, tak prostě by se rovnou hodilo do inventáře, ale bohužel to tady takhle nefunguje, to je pěkně na prd. To je pěkně na prd, aspoň by se vám to vydělalo jako automaticky, víte co, to by bylo celkem fajn si myslím. Milk, tady si můžu dokonce i mlíko vzít, sugarcane, fish, bože, cocoa beany, ok, hej, ale je to tady opravdu hodně, abych se přiznal. Jenom fakt je velká škola, gold? Vážně někdo chce gold? Ty kráso, co? No, nebudem to asi řešit. Tady máš melouny, tady máš beetrooty a tady máš jeden další beetroot, dobrý. Tak, meloun mi dej, díky. Další meloun. Mohl by byl fakt dobrý, kdyby se to tady dalo dát udělat nějak jako zautomatizovaně, že by někdo za vás třeba pracoval. To by bylo fajn, celkem si myslím. Šup, takhle. Ty chceš zase polívku, jo, takže, no, já ti nemůžu udělat polívku, chápeš? Já prostě nemám ty beetrooty zase, že jo. Prostě většinou lidi chtějí jenom to, co mě já prostě tady nemám. To je pár nejlepší prostě na tom. Tak, toto si vem. Chleba a meloun. A ty chceš teda tu polívku furt, jo, takže já ti udělám, no, aspoň buď můžeš být rád, že mám jednu misku v inventáři. Kdybych ji neměl, tak je to pěkně v hajzlu. Tak, zase chleba, ok, ale ten chleba už se dělá rychlejc. Protože to obilí tady opravdu máme tady fakt hodně, což je super. Tak, bum, a ještě si se rozmyslel, že chceš tohleto, jo, dobře. zase chceš chleba, nějak se legraci ze mě, to není možný. Další, co chce chleba. Bože můj, všichni chtějí najednou chleba. Za 75 a, to by mohlo být fajn, teďko to bude za 16 sekund růst, jo, takže to bude daleko rychlejší a budeme to dělat daleko rychlejc a bude to všechno v pohodě, si myslím. Tak, pojď sem. Jeden chlebíček, to udělám, dodáme třeba tady tomuhle tomu a rovnou hned půjdeme pro další, protože se nám hned udělá další, což je super. Takže pojď, vyrost, dobrý. Tak, dej to sem a rovnou to teď uděláme tomu chlapíkovi. Tak, čauko, tady máš tohleto, tohleto si vezmu, dobrý. Paráda, easy. Další chleba, děláš si legraci ze mě, ne? Toto není možný, sakra. Ale dobrý, už je to rychlejší jak svěj, takže další chleba chce. Proč mi ten chleba nemůže být jít automaticky do inventáře, hned by to bylo víc easy. Já nemám řepu, boha, zase. To je hrozný lidi. Máme jinak 64 coinů, takže bychom si teoreticky mohli udělat nějakou další věc, nějaký další upgrade bychom si mohli odemknout. Ale spíš to vidím asi na to, že bychom měli si i něco otevřít, jako tady z toho našeho menu, že jo. Bože můj, zase chce další chleba. Všichni chtějí jenom chleba. Hele, víte co, lidi, kašlemečko na ně, nebudeme to tak hrotit, jo. Koupíme si tady třeba vajíčka za 25. Budou nám tady se spamnovat vajíčka. A tak třeba takhle, kdyby to bylo, že prostě na féra se vám to tam vyhodí a vy to jenom seberete, že to nemusíte prostě ještě ničit. To je takhle zdlouhavý hrozně. Tak když to jenom seberete, tak to je easy a máte to prostě, jo. Máte vajíčka hned instantně u sebe, jo, což je super. Mohl bychom si koupit ještě další věc nějakou, tady třeba za 25 něco a ještě za 25 něco, třeba tady mlíko, paráda, máme mlíko u sebe.
a sugarcane třeba můžeme koupit, prostě proč ne. Třeba sugarcane jsou taky fajn, ty jen takhle prostě dole zničíte a máte 3, že jo, hned, to je taky super, to je taky easy. Takže, ježišmarja, on po mně chce dort, to si dělá, že mě legraci, já nevím, jak se dělá dort, já nevím, jak se dělá dort, ty kráso. Počkej, to je nějak takhle, ne, a ještě ten cukr, ne. WTF, já fakt nevím, jak se dělá dort, takže, ne, je to nestihnu. Nemám řepu, je to špatný, nemáme řepu. Ty kráso, hej, začíná to být fakt strašný chaos. A nemám hlavně tu, počkej, já tady to nezměnil to? Já teďko nevím, neměl jsem tu mističku, že jo. Takže už máme mističku, můžu mu udělat hezký polívku. A čus, dobrý. Tyhle ty koláče fakt neudělám, protože fakt teď komentář, nevím, jak si dělá koláč, napište mi to ještě tak do komentářů lidi. A já si myslím, že tady to bychom to mohli i ukončit, protože ty kráso, ta práce je fakt náročná, je to náročný jako vado. A uvidíme, jak se nám bude dařit ještě tak někdy příště, pokud se na to ještě někdy kouknem. Takže asi tak lidi, já doufám, že se vám veliko líbilo, uvidíme se ještě tak někdy příště a zatím jo, zatím čus.